Bežím za tebou, počkaj. Dole, na schodek. Čurák! Vymrda. Tak možná ty elektrik, jasný. Naproti. Běží zprava. Zleva. Já se neučím teďka, já vymýšlím ten program na tu víkendovku pro vás, teďka přemýšlím. Oh. Ty. A tam nechcou masturbací pro děcka, ty vole. nebo pro cengu, aby se dozvěděl, co to je konečně, vole. Počkej, já tam tu větu dám a pak můžete se rozhodnout, jestli ho vystřihnete nebo ne. Tak to nejde číst pandě, vole, hlavně potom, jako. No, nesmíme to dát číst pandě na tý víkendovce, než to na to přečíst. No, možná ani Klárce. Nemáš svou ženu pod kontrolou, jo. Má být zatplo, má být zaplotnou a poslušná, jako to je. Já myslím, že to chce Femingor. Přivedte jí do katolické církve, hned, kam patří. Ne, mý omák, nebo spíš, ty jo. Háněte se, to je pravé prstu, ale musíte ho žádný. Je, kardinále, ona má mezi nohama to stejné, co vy. Tak, já vám řeknu. Teďka se nevědou programu, jenom aby se nespal, aby se nemyslel, se plákám se tak. Západomělská horečka, teďka to u nás řádí. Tomio Okamuro a Západomělské horečce. Tyto případy mají bez jakékoliv pochybnosti souvislost s ilegální migrací. Jak je to doopravdy se Západomělskou horečkou? Západomělská horečka se u nás vyskytuje už několik desítek let. Přinesli stěhovaný ptáci. Několik desítek let přinesli stěhovaví ptáci. No jasně, takže ti černí ptáci, vole. Takže? Jelikož teďka, vole, dosáhl svého katolického mužství, že musí být vážený katolík, tak... Co? Katolického mužství, vole, takže mu ho uřízli? No, narvali, to se musel spolknout, vole, no. Oni mohou uřízli, já musel spolknout? Tak to je lakantilka, ne? No ne, že prostě jakože tak bavil by se s tebou, ale prostě já ku příkladu samozřejmě svým jako blahořečením, to přeháním, žen prostě a rozdílnými názory jsme se naprosto rozešli a jelikož jako ty seš taková vyhrocenější, vole, část, ne, vole? Jo. Tak si myslím, že by to bylo jako dost podobný, no, jakože on prostě vyhledává velice intelektuální, když katolickou tím lépe společnost. Za prvé, Garbus ti nerozumí, pouze si použil si tři cizí slova. Za druhé, prostě mu řekni, že je blbej. To právě nechci, vole. Jsi naběh, kámo, a jak on začal mlet hovna o intelektualit, jak se říká, že on prostě sedí. Prostě, tupej, jak bole, na všichni to ví. No! Pokud by se nechal obrátit na jeho víru, tak se asi výrazně zlepší. No třeba, ale kdybych ho podržel. Až ho... Zvládáš Deep Throat, ne? Počkej, proč Deep... Tak musí se nějak vypracovat v té katolické církvi, ale. No počkej, proč Deep Throat?
kdyby začínal u Congy, tyjo, tak špička jazyka bude dost, jako. Tak jo. Tohle je tak blbý, vole. Tak kde se to musí? Nevím, vole. To už jsem evolvnul. Evolvnul a 13. To už jsem 13. Opakuje, super. O má Eva Mošindejru. Kurva. Hezky jsme vycvičení doplňovat hráčky, chlapci. Je glas. Jo, trefil jsem ho. Zvědně mi vyběhla do ksichtu. To týpka žlutýho, na to se podívej, vole. To hodně nechceš. Kálo, to hodně nechceš. Ale on na tom tak zajímavě seděl ještě dlouho. Ale mě než si uvědomil, co se stalo. Většinou lidi vyskočí jako blázni, to byl fake podle mě tohle. To nevím, jestli byl fake, kálo, ale ten... Představ si, že se tohle stane prostě. Prostě představ si, že sedíš rovné pod tebou židle, najednou cítíš, jak máš něco zaraženo velmi hluboko v prdeli. Viděli nějakou... To bylo hodně, kámo, to bylo tak 15 cm minimálně, vole. A, zem to... No to asi, vole. Uprdele. Viděli jste takový to video, jak Boris kope a omylem kopne do kamarádu věříčí a prostě zarazí se mu tam ten mě by to jemul, jak prostě musíš mít roztáhny a nálabici. Náhodnou, náhodný kopane to prostě mu narval. On nemohl dotáhnout nebo co jako potom? Já to najdu někde. Ten se mi chtěl. No to se asi musím podívat, vole, jak to slyším. Ty je prdka! Je prd. A nebo. Co? Na ní? Kamery! Já chci sledovat kamery. Ne, já jsem věděl, že tam je a přišla vůbec. Jeden borec leží na Bčku, asi ho budu zvedat. Teď se skáče do zádu. Možná ho bude zvedat na ten Bčku. Ne, to je fake, to je fake. Tak už je nahoře. To už mu musí doš... Nice. Kvalitní. Late.
Nice. Nechá, já, no, proč prostě, proč? Jako, tohle je nos? Nejlepší je otázka, proč volit. Protože tady žiješ, vole. Mega jako, že máme ve státě, ve kterým, nebo kde to má být, tak jako, že ty si rozhoduješ, kdo bude za tebe vymýšlet nějaký rozhodnutí, vole, tak asi nechceš tam mít třeba fašisty. Tady už jde. Hele, to je, hele, úplně je jedno, kde tady bude sedět, kam. Stejně jsou to planý sliby, vole. Já no, jsem jasně, že jo, ale... Ale víš co, já nejde o to sliby, ale do ty myšlenky těch stran, vole, teď nechceš tam mít prostě, nevím, vole, DSSS se ta strana jmenuje, co jsou fašisti, vole, otevřeně. A, ano, dělnická strana sociální spravedlnosti, to jsou oni, vole, jebe ti, prostě to chceš, aby... To chceš, aby vole tady sedělo někde. A tak výsledek je stejný, ne? No není! Oni možná nesplní ty sliby, vole, který říkají, že splní, ale možná splní něco, co neslíbili, vole. Už třeba takovou to DSS zrovna... Já jsem imperialista, no. Teď to trefil. Jak se kudla stavíla? Nevím, já jsem tady nějak zabloudil. Pec, co tady děláš u těch imperialistů, já nevím. Ale já mluvím o dronovi, vole, já jsem uklidil drona na lampu. Ne. Jo, počkej. Jdem na střechu? A úplně na střechu, jo, úplně nahoru. A jdeme ze střechy? Ježišmarja. Já jdu za tebou, já jsem se z toho nějak zamotal. Pane bože, mě je zelé, vole. Hej, nech mě, já jsem dneska stával, vole, a učil jsem se a tak. Jenomže to by to práce baví, vole. No samozřejmě, že baví ty kundo, lepší než škola natrtkaná. To prdele. To jsem si taky říkal na škole. Bacha, dole, dole, dole. Dole to okno. To říkal vždycky to. Výborně, jsem vlastně musel ani kupovat tu special edici Skyrimu. Tak kam jdeme, dovnitř? Díky dveřku. Dovnitř jdeme nebo co? Jdeme dovnitř, hoď skendem dovnitř. Já nevím, že mám cooldown. Tak cooldownuj a potom... FBI, fuck me up. FBI, open up, no! Piču z Kristus, ty vole. Nice, hezky, hezky. Je, máš ho, jo, úplně, okej. Okay. Yes, chili. Aha, no tak vole, já jsem nedí, se nedí. Je takhle to funguje. Na vláčcích jsem to. Ale... On byl schovaný ve vláčku. To by tohle? Důvodu. Zase Dostojevský. Dobrá otázka, kde je to Dostojevský? Pěver proto... Michalovič Dostojevský. Zločin a trest to znám, ale já neznám toho autora Hebský. To jsou tam ve vláčku. Začíná tristý jas. Tože? Haló? Haló? Teď bude... Utrčela noha, jak mě zastřelil z nohy, vole! Já se nechci takhle blbě zeptat, ty mám něco říká idiotka, a vím, že si hrozně na sebe teďka nahrává. To nejde. A já myslím o tohle Dostojevský, jo. No? To tě je blízký, ne? Haló. A to není ani Dostojevský, vole. Je? Není, ne. Je? Počkej. Jo, blíď. Hlavním hrdinou románu je kýžeme překoneš myškin, jo? Hej, kámo, je to úplně něco říká, já se nemůžu do toho dostat. Nedolečený epileptik, no to jsem já, vole. Jenže po dlouhé době lečený. Petrohrad, Ruska. Za idiot. To mi něco říká, víš, že jsem to nečetl. My jsme se tam jenom říkali ve škole, bylo to změrování jako druhý hlavní dílo od něho velký. A Zločin a trest a idiot, ne? Zločin a trest je jasnej, a ten idiot byl asi zmiňovaný jako druhej. Ježiš, počkej, on ještě udělal ty povídky z podsvětí, nebo nějak tak. No,